Zdravím vás, přátelé, u prvního videa této nové série. A ještě než se vrhneme na samotné téma, tak jenom v rychlosti. Já jsem vlastně dříve točil Let's Talk a já se i k ním chci vrátit. Ovšem, tam ta série byla hlavně jako o takových klasických tématech. A já jsem nechtěl míchat hrušky a jabka, nebo nevím, jak to jinak říct, do jednoho. A proto jsem se právě rozhodl nyní udělat novou sérii, která bude čistě, jak už název napovídá, o těch reakcích, po případě třeba o názorech. A co si budeme povídat, tohle jsou jak kdyby videa, která spoustu lidí baví. Koukají na to, zajímá je buď jako přímo moje názory, nebo je zajímá to samotné téma. Ale taky druhá strana mince, spousta lidí tady tohle nemá rádo a nesnáší. A proto jsem se právě rozhodl udělat tuto sérii. No a zkrátka, koho z vás to nezajímá, nebaví, no tak tady tuhle sérii prostě vynechejte a koukejte na moje jiné videa, recenze filmy, let's talky, herní videa, cokoliv prostě, že ano. No a tuto sérii budu točit opravdu nepravidelně, spíše když se k něčemu budu chtít vyjádřit, když zkrátka něco zajímavého přijde, k čemu bych se chtěl vyjádřit, jak říkám, ať už názor nebo reakce. Takže bude záležet, co se třeba bude dít. Videa můžou vycházet třeba jednou týdně, ale nebo třeba jednou měsíčně. A nebo třeba bude nějaký období a bude vycházet dvakrát, třikrát týdně. Zkrátka opravdu nepravidelně. No a teď už pojďme k samotnému tématu. Adenike Entová. To příjmení jsou, já nevím, jak ho vyslovit, no to je jedno. Za to holčina nemůže, může za jiné věci. Aktuálně, kdo se otáčí kolem fitness, kulturistiky a zdravého životního stylu a tak dál, tak asi musel zaznamenat na Instagramu, na Facebooku a všude možně, že kolem této holčiny se teďka děje opravdu spoustu velice nepříjemných a negativních věcí. A já jsem prakticky všude slyšel jedno a to samé. A to je ten důvod, proč jsem se rozhodl natočit toto video, protože chci tam prostě říct nebo dodat pár poznatků, které si myslím, že jsou celkem důležité a přesto skoro vůbec, nebo prakticky vůbec, nezazněly. Dobrá, kdo neví, tak já vás v rychlosti a velice jednoduše, trošku zasvětím do této problematiky. Nejlepší video o tomto, o holčině a o tom, co dělá, natočil Institut moderní výživy. To video se jmenuje Varování před drastickými jídelníčky od Adenike, vykřičník. Video tam trvá půl hodiny a mluví za vše, sice teda je to celkem dlouhý, ale opravdu to tam rozebírají dopodrobna i ty detaily kolem a vlastně s tím videem jako z 95% souhlasím prakticky ze vším, co tam bylo řečeno, ale stejně se k tomu chci, jak říkám, trošičku jinak vyjádřit. Takže naše holčina Adenike vyhrála před nějakou dobou mistrovství, já nevím, jestli republiky nebo něco takového, zkrátka je poměrně úspěšná sportovkyně, fitnesska, má za sebou doopravdy jako úspěchy v tomto odvětví, rozumné úspěchy, prostě klobouček, každý kdo jde na soutěž, si zaslouží respekt a obzvlášť, když to vyhraje a tak dále, takže super. Jde vidět, že holčina jako umí, minimálně se svým tělem. A ať už ji někdo vedl, trenér, trenérka nebo kdokoliv, tak i ona sama samozřejmě musela vědět, každý, kdo jde na závody, tak jako musí sám svoje tělo znát. A proč vám tady tohle na úvod říkám? Protože to, co vlastně ona dělá, to je celkem brutální. Jak už jsem řekl, název videa od Institutu moderní výživy mluví za vše. Varování před drastickými jídelníčky od Adenike. Na tuto holčinu byla dokonce vytvořena, myslím, že Instagramová nebo Facebooková nebo jako oboje dvoje nějaký stránky, kde ukazují její jídelníčky, kde se o ní baví a mimo jiné tam i pomlouvají, že někde s někým flirtovala a těch blbostí, což teda je hrozný bullshit, jako řešit i takovýhle soukromý věci, to už to pak spadá do vod jako hejtru a ubožáků, co hledají cokoliv, aby se do té holčiny jako obuli, protože přece jen to hlavní téma, jako to si zaslouží, aby za to byla tak nějak pranýřovaná, nebo nevím co, ale jako aby tam lidi psali, hele, já jsem mu někde viděl, někde a ona s někým koketovala a podobně, tak jako, to už jsou ti lidi chudáci, když řeší tady tohle. Odbočil jsem, vraťme se k ní. Tato holčina už přes 4 roky posílá údajně prakticky úplně stejný, úplně totožný jídelníčky drtivé většině lidí. OK, tohle asi dělá spousta trenérů, výživových poradců, fitness guru a nevím koho, že zkrátka dělají jídelníčky jakože a tréninky, a teď se bavme jenom o jídelníčkách, CTRL, nazdar, jo, za 4 000, před 4 lety to měla za 3 000, teď to má za 4 000, nastavila si cenu, jako tady za tohle jí soudí, to taky jako může jen jarin prostě. Každý zboží má svého kupce, že ano, takže to, kolik to stojí, to, že si to lidi koupí, no jako dobře. Co je tady ale ovšem hodně špatně a vlastně to zásadní, tak je to, že její jídelníčky jsou doopravdy
drastické. To bylo napsáno v názvu videa Institutu moderní výživy. A je to pravda. Pokud se na ty jídelníčky podíváte, tak to je jako jídelníček, který je prakticky jako předsoutěžní. Brutální, to slovo drastické je jako nejvystižnější. A ta představa, že takovýhle jídelníček dáte nějaké holčině, která jako prostě dá jako ten jídelníček holčině, která za něj přijde a hele, tak tady máš a jako po tomhle určitě zhubneš, no ano, potom zhubneš, ale jako i se odrovnáš a všechny tyhle věci. To, jak je to drasticky brutální, to, co to s vámi může udělat, opět vás odkážu na to video Institut moderní výživy. Já k tomu chci říct si ale pár věcí. Aktuálně jsem se dočetl asi před půl hodinou, ale ten článek už je trošku starší na Facebooku, že zřejmě to půjde i k soudu, že ji někdo, nějaká z těch holčin jako chce zažalovat a že z toho bude mít problémy. A automaticky Adenike už je kriminálník, už všetci vidějí ve vězení nebo minimálně ve vazbě a v želízkách a v Alcatrazu a nevím kde ještě. A víte, to je ten problém. Máme tady teda holčinu Adenike, která dělá poměrně hodně neetickou věc. Bere si velký peníze za jídelníčky, které kopíruje, čili nějaká holčina má pouze klientky, neměla tam myslím ani jednoho klučina, má pouze klientky a opravdu velké procento z nich právě jako skončili zdravotně špatně, že byli ve špitále, jo. Často takhle, ono se to pozná, že těm holkám třeba přestane perioda, mají problémy s vlasy, s nechty a tak dále, prostě jde vidět, že s jejím tělem je něco špatně. A kdyby se tohle stalo jako jednotkám lidí, těch jejich klientek, jednotkám, tak samozřejmě se to bude nějak řešit, ale asi se to zamete pod koberec, lidé mávnou rukou. Ovšem v tomto případě je to údajně, a to teďka zdůrazní, údajně, já to jako nemám potvrzený a tam, že to bylo řečeno v tomhle videu a tam, že to někdo napsal, jako jo, to furt může být názor daných lidí a Bůh ví, kde je pravda, ale údajně to jsou jakože desítky a desítky. Jako jo, že se bavíme už třeba o 30, 40, 50 lidech, v tomto případě holčin, který jako zdravotně se díky ní téměř odrovnali nebo odrovnali a měli problémy nebo mají problémy a teď se z toho dlouhodobě dostávají. To je samozřejmě velice špatně, to už nejsme u toho, že je to neetický, ale že hazarduje se zdravím, asi ne se životem doufám, ale se zdravím ostatních těch klientek, kteří si za to ještě jako zaplatili. A pojďme to dokončit, tu mou myšlenku. Bohužel, já bych byl velice rád, a jako jsem toho názoru, ale je mi jasný, že to tak nikdy nebude, že člověk, který chce začít se sebou něco dělat, chce zhubnout, chce zhodit, chce přibrat, zesílit, by měl mít alespoň nějaký základy. To, že ten člověk chce trenéra, to je normální. I profíci, i ti nejlepší fitnessáci, kulturisti, sportovci mají své trenéry. Drtivá většina z nich. Je to normální. Ale přece jenom tito všetci sami sebe velice dobře znají, v drtivé většině případů, a vědí alespoň něco, nebo dejme tomu minimálně ty základy, co jak funguje. Vědí, jaký styl tréninku jim ten trenér plus minus dá a v tomto případě hlavně vědí, jak funguje jídelníček jako takovej. Ať už to počítáte na kalorie, sacharidy, bílkoviny, tuky, jak to počítáte, jak to má být, kdy máte co jíst, jo, kolik toho máte mít, kolik maximálně, minimálně, blablabla. A já si myslím, že tady tohle alespoň základy by měl nastudovat jako každý člověk, který teda chce začít hubnout, chce začít se sebou něco dělat, tak by přece měl vědět, že pokud mu přijde jídelníček, kde je jako taková brutalita, že tam je jakože pár sacharidů, jakože já nevím, jestli tam to bylo, a to teďka prosím vás odhaduju, jo, jestli tam bylo 40, 60 sacharidů, jo, a jakože dej si zeleniny kolik chceš, no takže haha, dej si zeleniny kolik chceš, ale bylo tam úplně minimum sacharidů, téměř žádný tuky, nebo pozor, tuky tam myslím nebyly vůbec, jako, jo, a nějaký bílkoviny. No tak přece každému člověku musí být jasný, že takovejhle jídelníček je vražda. Že to je předsoutěžní dieta, tady to je předsoutěžní dieta. Takhle to vydržíte třeba 14 dní, 3 týdny, profici třeba měsíc, maximálně 2, v nějakém rozpoložení s něčím a třeba i, že si něčím dopomáhají, nějakýma látkama a tak dál. Ale prostě to je, neřešme jojo efekt takové věci, ale to je něco, co když dlouhodobě budete držet nebo nějakou dobu, tak vás to odrovná. Ale nejenom fyzicky, ale i psychicky, to prostě nezvládnete. A bohužel nevědomost lidí, oni ty její klientky to nevědí, podívají se na ní, řeknou, ona vypadá tak nádherně, vyhrála soutěže, takže ona to bude vědět. Hovno, tohle je krásný příklad, že prostě i člověk, který je profik, může být úplně vymaštěný a být buď úplný kulový, anebo fakt to mě to tak na háku, mě to tak v paži,
a prostě jenom schrábnout peníze. To je jako je otázka, jo? Co z toho prostě je, jestli Adenike je buď tak hloupá, že tady tohle tak dělá, anebo to má úplně tak v paži. Nedej bože, pokud to jsou obě dvě věci najednou, tak je to jako velký špatný. Ale já neříkám, že je to ani jedno, ani druhý. Třeba je to ještě něco třetí, já ji osobně neznám. Na Instagramu jako ji nesleduji. Samozřejmě teď jsem si projel její Insta stories, její fotky, videa a tak dál. Samozřejmě, ale to jenom skrz zvědavost tady na tohle téma. To, jaký ona, ten člověk, doopravdy je jako charakter, to je otázka. To je otázka, přátelé. No a pomalu k závěru k tomuto videu, to zásadní konečně to chci říct, je to, že to, co ona udělala a dělá asi tedy dále, je velký špatný, jak by řekla Jolanda. Ale ty její klientky za ní jdou bohužel jako dobrovolně díky nevědomosti. Ten jídelníček si od ní vezmou, ten jídelníček, oni vidí, že je to extrémní bullshit, ale bohužel to nepoznají. Ale i přes tohle všechno, co vlastně Adenike porušuje. Já jsem tady tohle neslyšel snad v jednom videu a pokud to někde bylo řečeno, napsáno, tak se omlouvám, ale to je to, co já chci v tomto videu říci. Adenike dělá něco velice neetického, nemorálního a argument, který mi teďka můžete napsat, je, že hazarduje se zdravím těch ostatních klientek. To jako je pravda. Na druhou stranu, ani jeden z nás, z vás, nevidí fakt do těch detailů, jestli tam potom jsou nějaké konzultace a ona jim jakkoliv pomáhá nebo nepomáhá s tím, jak ten jídelníček zvládat. Tak jako tak, i kdyby jim pomáhala maximálně, stejně je to velice špatně, protože ty jídelníčky jsou úplně nesmyslný. Úplně nesmyslný. Ale za tohle jako takhle soudit a ještě říkat jako trestní oznámení a půjde do vězení, to už mi jako přijde jako poměrně velký extrém, protože je to taková ta hranice, rozumíte? Je to takový to na hraně temnoty, kdy prostě řeknete, jo, ten člověk dělá fakt jako nějaký prostě nějaký něco nekalýho. Dělá fakt jako nějaký bullshit, jo? Ale ti lidé za ní chodí sami, ty klientky za ní chodí sami. A teďka je rozhodně velice dobře, že se to rozneslo, že už tady tohle, co dělá, asi teda skončí. A zřejmě z toho bude mít asi i nějaký postihy. Ale jako doopravdy, jako přejete, aby jako skrz tady tohle šla do vězení, nebo aby skrz to fakt jako nějak trpěla, nebo něco takového. Ona to těm lidem, počítám, že doopravdy netlačila. To, že za ní ti lidi přišli sami a bohužel už se teďka opakuju. To je smutný příběh. Ale já jsem toho názoru, že tohle je ještě ta hranice toho, co ona dělá, která je rozhodně jakože špatná. Prakticky toho člověka díky tomu můžete zavrhnout a zřejmě právem. Ale na druhou stranu jako odsoudit ji tak, že už to nebude moci dělat, nebo prostě a teď nebudeš to dělat, ty skončíš ve vězení, Adenike, ty půjdeš do vězení. Vždyť to je, rozumíte, ona nepodává lidem ty vole tabletu, která je zabije. Ona prostě neprodává lidem zbraň a neřekne tak a zastřel se. Ve výsledku, když se nad tím zamyslíte, tak to srovnání prodejce zbraní a Adenike je vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak celkem podobný. Protože prodejce zbraní, když člověku prodá zbraň, tak už potom neovlivní, jestli ten člověk se zastřelí nebo zastřelí někoho jiného a nebo tu zbraň bude používat pouze na střelnici. Jo? A stát se může cokoliv. A to, že ta Adenike prodá takovejhle bullshit jídelníček nějakému člověku, ten člověk si za to z velké části jako prostě může sám, co si to od ní koupí. Že je tam tak velká nevědomost a u Adenike je to pouze ta hodně velká neetická věc. Já jsem tady tohle prostě chtěl aspoň trošičku jako nadhodit, protože jak říkám, na internetu je normální, že všechno spousta lidí vidí opravdu buď jenom černé nebo bílé, ale někdy je to fakt jako někde plus minus uprostřed. A v tomto případě já rozhodně, a snad to tak nevyznělo, Adenike v tomto videu neobhajují. To, co dělá, je prostě bullshit a měla by za to nějak pikat. Ale jako trestní oznámení a jít za to do vězení. Prostě ať ti seberou licenci nebo něco a prostě ať už to nemůže dělat. Jo. Ať jde tady v tomto prostě úplně jako dopryč a hotovo. A
A prostě nechme jí být. Zase krásný srovnání a ten příklad, jako prodejce zbraní přece jako taky nepůjde do vězení za to, že prodal nějakému člověku zbraň a ten potom někde někoho zastřelil. Jo? Ten člověk, co si kupuje tu zbraň, tak samozřejmě musí mít asi nějaký průkaz, nějaký testy a tady tyhle věci. OK, ty jídelníčky můžete udělat každému, úplně každému. Tím pádem se eliminuje jako něco, že střelnou zbraň byste teoreticky psychopatovi prodat neměli, ale jídelníček si může fakt koupit úplně nejvíc hloupý vemeno, který za to pak bude takhle trpět. No. Smutný příběh, no. Ale chtěl jsem se k tomu vyjádřit. Kamarádi, budu velice rád, když napíšete váš názor na Adenike, tady na tohle, co jsem řekl, na tuhle celou problematiku. A také samozřejmě můžete napsat, na co třeba můžu zareagovat příště. Jak říkám, tato série videí bude opravdu, jako budou opravdu prostě ty reakce, trošku kontroverzní témata, názory na lidi nebo na věci. Takže tak, díky moc, že jste koukali a sem, dejte like, odběr, pokud vás to hodně baví, tak dole pod videem je kolonka připojit se, když se připojíte, tak mi tím uděláte radost. A to je vše, mějte se pěkně a ahoj.